Jaroslav. Čekám na to, pokud Jaroslav. Jaroslav Havrda a pocházíte z Jilemnice. Pokud je mezi vámi Jaroslav Havrda z Jilemnice, tak prosím vás, podívejte se, zdali máte úplně všechno. Pokud zjistíte, že nikoliv, tak kolem Švalbiny doprava pořadatele požádejte, aby vás pustili k pracovišti komentátora. Mám pro vás milé překvapení, za které nemohu já, ale hodní pánové od Delfína, mám takový pocit. Takže Jaroslav Havrda z Jilemnice má na pracovišti komentátora, které je u dřevěného domečku za Švalbinou. Tak přijďte si pro, já myslím, že milou pozornost. Dámy a pánové, to bylo vystoupení solisty Baltic Bees. A co nás čeká v těch nadcházejících minutách? Uvidíme další československé letouny. Jedna včelka původem z Československa právě přistála, ale další stroje, a budou to stroje dvoumotorové, už se chystají napravo od vás na pojížděčce. Bravo, pokud si to dobře pamatuji. Ano, tak už je tam připravena trojice krasavy, které vznikly v Československých letech závodů. Teď ještě malky.